Vítejte u dalšího videa ze série Minecraft Michalův server. A tam mám nějaké baráky, já tady Michal, tam Kostě a tady Honza. Myslím. A jde o to, že tohle je normální survival server, kde se obchoduje normálně s diamantama, je to podobný jako třeba miner. A na spawnu mám zatím obchůdek já. Zlatnictví, který je rozbombardovaný od creepera a Kostě to je nějaký jiný shop. A já asi budu nakupovat, ok. Již ty ceny jsou tady fakt předražený. To je ten problém, si tady koupit třeba 4 ametisty za dia, protože já mám docela dost dia. Tady koupíme si tady 4 ametisty. Hodím si je sem. Jedno video už jsem natáčel, ale to bohužel nevyšlo. To je pak banka. Asi jiné nebo nakupovat u mě. A ještě jsme nebyli v Nedru, teda v Endru, ale brzo určitě tam někdo přijde. A jako se to nenatočilo, tak prostě tam jsem hledal diamanty, jsem nenašel, stejně z toho nic nepřišli. Tak ale to ovlivní to, že tohle video bude o dost menší, než jsem počítal. Michal má tady asi ten nejhezčí barák, bych řekl. Projdeme si tady asi trochu. Teď to nevím, co je, tam to taky nevím, co je, ale prostě něco to je. Tady mám barák já. A plánuju mít trochu větší pak ten barák. Mohl by se prostě povystřelit. Tady je hlavně vesnice, tady má barák, tady něco staví zase novýho. Tady prostě třeba den nehraju a je tady miliarda nových věcí. A tady pěstuju cukrovou třtinu vesničani. To je divný, to je pěstuju. To je podle mě zase divon. Jo. Co tady všechno pěstuje? To má teda pořádně velkou pěstírnu. Mně napadlo, že bych si pak udělal taky, ale udělal bych si to jinde. Třeba tam takhle. Dál od baráku. No třeba nad barákem. Tam je, tady je to takový hezký. Můj barák fakt vypadal docela hnusně a ani se mi moc neseděl nový video, protože jak říkám, 13 minut trvalo tamto, který byl smazený, 13 minut mýho života v koši, skvělý. Tady někdy v těchto místech a tady je můj branch mine. No nějaký kvarce, já. Tak a tohle je asi všechno. Příště vydáš chaos.